Dobrý den, zdravíme vás tu zasa z Norska. Tento raz je to už tretí diel a zasa z Rosy. Čauky, čauky. Dobre. Takže, škoda, že sa nedali tu zobrať si kolty, ale dobre, ideme. Ideme. Kamo, to bolo rýchle privítanie. Dobre, dneska dúfame, že sa dostaneme aspoň do tej 50-ky. Hej. Kamo, ale tak minule to bolo hrozné, jak sme... Tenkrát ty si to Hej, ja mám dosť. Ja na to nemám, že jo. I když mám. Kúp si zapalovač aspoň. Nie, lockpicky. Lockpicky si kúpim. Ja mám zapalovač, lebo ja mám 200 proste. Kamo. Dobre, keď budeš mať... a kamo, nezvoň na zvonček. Proč? No lebo bude ultra hardcore mod. Neviem, či to je pravda, ale ja si myslím, že hej. Takže ja to pre istotu robiť nebudem. Kámo, já jsem zobral jenom koiny a ne klíč. Tak ty seš. To otevřeš? Akože zatiaľ tu nič nie je, ale kamo. Ani dvere to nie sú. Aha, tu. Ježiš. A počkaj tu. Nič. Kamo, ideme spít. Hej, ideme tady. Počkej, já se kouknu, co je tady. Tady je 5, takže běž do 6. Ja viem, Ne do té fejkový 5. Teda 6. 8. Kde jsi? Na 8. Tu ťa budem čakať. Lebo ty si tam, tak kde, neviem kde. Nevím, kde za tebou. Čau. Ježiš, ja som myslel, že by taký pavúk na mňa skočil. O, máš životy? Plné? Hej, mám. Škoda. Ježiš, a teraz keby som bol taký, že proste škoda. Lebo som našiel ako fast. O, ale prtuje. Iba skrine. Kámo, já mám ty lockpicky. Jo, tak je. Kamo, ale... Kámo, kde jsi? Jo, tu. Vlastně musíme zmáčknout nějaký tlačítko, že? Kamo. Kámo, čekaj. Na mě skočí pavouk. Vážný 13, běž první. A co? Dobrý. Kámo, já jsem vůbec neviděl, že tady bude něco. No tak ty si slepý. Ne, já jsem nic neslyšel. No, neslyšel, ale viděl. Aspoň. Či asi si pak slepý. Počkej, to bude, myslím, že... Aha, není. Dobré, škoda. Truhla si chtěla říct. Hej. A to by se mohlo... Ale truhlicu môžeš otvoriť, keď nemá zamok, tak môžeš ju otvoriť aj bez tej, bez lockpiku. A vieš, že aj keď nevieš nájsť kľúč, tak môžeš aj dver otvoriť lockpikom. Videl si to? Ne. O, tu. Tady je tu tlačítko. Točíš ho? Ja som ho už stlačil. Preto ti nejde. Lebo som ho stlačil, ty blbečku. Nejsou blbeček. Dobre, no podľa mňa si. Dobre. Takže Dobre, takže jedeme idem. do 15. Jedeme petárky, prosky, tam. Dobre. To bylo co? Pavúk zo skrine, ktorému som skoro zase dostal infarkt. Ale našťastie som sa neprediekol tento raz. A toto ne. Ty si...
jdeme. Tady podle mě nikde bude Tu je! Ani to je bez toho. Já jsem ti to ukradl. Ale já můžu otevřít i tady tyhle dveře. S lockpickami. Kámo, ty máš 300 a já mám reálně 25. No tak ti treba. Ty jeden. No pojďme. Hej. 18, kamo to jeme speedrun, než můžu myslet, že to jde. Kámo, ale teďka mi to nech, please. Tak čo tu je? Lockpick. A já už mám 3. Aha, já jsem myslel, že zapalovač, ale to je kameň. Kámo, baterku máš tady, baterku. Fakt? Hej, Kde? tu. Vidíš? Aha. Však ty to nemáš plný. Dobrý. No, já jsem ji nemal v ruke. Teďko. Rozsvíč. A však tady neběžel. Kámo, kde jsi? Kámo, ty nemůžeš být první. Musíš být za mnou, abys mě svítil. No. Já nechci, aby na mě skočil jen tak pavůk, protože jsem nesvítil. Kam ale baterka jde dole. Ukáž tady! Hej, všetci vtáky, které najdu, mají poradně. Logicky, kámo, to jsou prostě naše sestry. Kdo má rád sestru, tak kámo, tak nevím. Ale kdo ji nenávidí, tak dá tady odběr. A jsme všichni. A keď má brata, tak a nemáte ho radi, tak dajte, nevím. Podle mě brata má každý rád. Ale sestry nie. Kámo, rozsvíš. Kamu ty si dostal? Ty si to zľakol. Ja nie vôbec. Kámo, ale rozsvíť mi. Kamo, Já nevím, kde se. to je kľúč. A ty jsi ještě tady. Ale nebudeme míňať baterku, keď vieme, kde ideme. Kámo, ale... Vy to asi nevidíte, já ale... asi nevím, kde jsem. Jsi slepý? Tak ale pojď. No tak ty pojď. Víš, že ty jdeš dozadu. Hej. Ale proč? Aha. Kámo, my už jsme na 20. Pozor, Jakože fakt. obzraj sa! Hore! Ty seš... Jsem se na něj koukal. No máš sa na neho pozrieť, ale skôr než ti to... Než to sa on na teba koukne. Ježiš, tak to bolo hlučné. To byl déšť, ne? To bolo ako déšť, hej, déšť. 21, choď. Ale ja tam nejdem. Dobré, určitě fejková. Díky. To 22. Mal si pravdu, je to fejková. Životy. Kámo. Tak to bude nebo ne? To asi nebude.
Iceka, ne? Dobre, a teraz choď do skrine. Já půjdu pod postel. Počkaj. Kamošek, neklopaj nám, prečo? Aha, ja viem asi prečo náš sused nám teraz klope na dvere, že sa nám chce ospravedlniť, lebo vypol žiarovky, vypol elektrínu. No tak díky, my sme si mysleli, že to ide taký monstrum. Tak. A kamo, ty aj sa, prestaň na nás kúkať. Dobre, ale my natáčame videjko. Já mu taky na ní nekoukej. Ale keď on mne sa páči. Je zase tak moc ne. Tam bude pavuk, já to vím. Kde je tu? Ty horní. A teď bude jen ty dolní. Mám doplněnou baterku. Já jsem tady... Tebe se vážně páčí, to není možné. Je tvoje frajerka. Kam by se nechtěl mít v oko frajerku. Hej, vlastne máš pravdu. Vôbec už, aj keby nebolo oko, ale že... Máš kľúč? Ne. To bude kľúč. Vlastnečka. Preto v poslednej miestnosti musí byť kľúč. To je reálne najhoršie. Kamo, ja mám reálne neviem koľko coinov. Hej, koľko? Kamo, ďalší ice! Čo to prčiť majú tu s icami? Hej, sú tady nášený z ice. Kamo, to si musíš říct ty ten lockpick, protože já už mám to hodně těch lockpicků. Nová Aiza. Wow! Taký grajdes. Kamo, já potřebuju. Sorry. Ajsa. Fakt, ne. A počkaj. Kamo, jestli tam zase budou lockpicky. Ne, dobrý. A jestli nás vyskočí déšť, tak... To není fér! Však to není žiadna skriňa. Maximálne tá, čo spadla. Ale to asi... Aha, viem prečo bliká. Proč? Lebo nejde déšť. Aha, tak som sa mýlil. Ja žiju! Ja žiju! Kamo, ja žijem! Dobře, já nežiju. Kamo, ja som prežil. Vrosky. Kamo, ožil sa. Ožil sa. Kamo, ty mě ožil. Kamo, ty máš viacero buksov, ja som ich utratil na videjko. A máš tu inak aj životy. Kamo, krásná animace. Hej, ty si môžeš aspoň užiť. Kde mám životy? O, čau. Kde mám životy, Dražko? A ty ich hlavne nepotrebuješ. A jo. A vlastne... On ti dá dash na burn damage. Hej. Ale kamo, ja som dostala achievement za to, že ty vieš sa vlastne dashovi skryť aj tak, že sa schováš do nejakej inej miestnosti. To jsem nevěděl. Ale to dostaneš achievement. Otačej sa. Však já jsem ho našel. Aha, I see you, hej. Dostal si achievement, že si ho našiel. Ježiš. Keď ho nájdeš, dostaneš I see you. Já už jsem se že mi dal zase damage. Kamo, ale... Já mu neschoval. Kamo, však vidíš, či ti dá damage. Kamo, ale... Vieš čo, ja nechcem hľadať kľúč. Aha, vlastne mám ho. Aha. Dobre, počkaj.
Ne, A toto není. 28, ne? Nie, toto není, počkaj, ja viem ako. Toto není. Zase jsem ji našel. A toto je. Videl som to! Kamo, počkaj. Ke skříni. Nie. Ne. Čakaj ešte. Hej, dobrá, nič. Jak jsi viděl, že nic. No, keď dlho nejde nič, tak nič není. A vlastne, ktorý sme v miestnosti? Už hodně. 30. Takže za chvilku bude secret, už jsou tady oči. Ke skříni, ne? Ale to není žiadna skriňa. Je, tu. Vedle. Tam už se blížíme k síkovi, ale já doufám, že když budu usíkat, tak se mi to nebude sekat. Ja dúfam, že sa mi podarí preraziť síka. Dobre, 32, ideme k síkovi. Kamo, počkaj. A počkaj, budem ťa vidieť? Je to tam! Je to tam! Evír, nešu já. Ale ja ťa asi nemôžem revívnuť. Hej, ja ťa asi nemôžem. Škoda. Kámo. Ale tak spektej tu budeš ma spektovať. Kamo, je to tam. Gigi. Kamo, ale máme, prejde tu miestnosť so síkom. No, ty máš, ne? No hej, lebo my sme, akože, ja som si myslel, sorry, ale to ja som myslel za to ja môžem za to, že si deal neprešiel. Jak to? No vlastne, lebo ja som ti povedal, že nič nejde a išlo. Hej, ale kámo, brosky, dali jsme to docela dobře. Kámo, tohle by si zasloužil odběr. Nic nejde, jenom se rozbílejí žárovky. GG. A počkaj, jak to bola miestnosť? To co? 34. 36. Tak díky. Kámo, ale ty máš kolik coinů? Mega. Dáme 1000. Kamo. Vlastne, A počkaj. kdy teďka vlastně můžeš chcípnout? Uvidíš. A vlastne ty si chcípol s 3 loktykmi. Hej. Za chvilku si tě vyberu.
Za chvilku si tě to vybije ta baterka. Kámo, ty vo. No. To mě štve rusky, ale děláš to, bro. Dáš to. Co to je? Čo? To pivo, nebo co to bylo? To dáva, myslím si správně. A healing. Já jsem to vypil. Ale ty jsi měl celý HP. Však hej. GG. Preto... Kam, proč tam bylo voko? Koukni se. Kamo, dozadu. ak dáte na toto video like, tak sa pokúsim dať to sa dostať k tomu. Komu? Však vieš. Kamo, dobrotinka, kde je tá páčka? Aha, kde som slepý. Kamo, ale ja som bez teba blúdim. Ale fakt vážne, ja som Dorsko hral vždy tak, že som to hral s kamarátom a že keď on chcípol, tak ja som sa na schvál zabil tiež. A nie, počkaj, brosky! Miestnosť 50. Tak ty sa nemáš. Počkej, tohle je miesto. Nie toto, to je 49. Toto si zoberiem, to potrebujem. Tak čemu? Toho viem upýtať pozornosť. Ale počkej, v místnosti 50 znám takovou panenku. No však práve. Pozri sa, ideme. Tak se budem ty, já budu každý fotbal. A ty taky dobré. Kámo! Víš co? Dej se i umí. Takže pomůžu. Co to je? Kniha. A k čemu je? No však, uvidíš. A kam dáš ty hodiny teďka? Kámo, teď jaké použiješ? A co teď? Uvidíš. Na chvíľku zacinkajú. Teraz pôjde za koním. On ich rozbil. Kámo, ten nejde. Ja tu nie som. To je hrozný. Do prdele. Nie, pôjde. Teda dúfam. Fúha. Toto Kudy neviem. teď? No ja potrebujem tam nájsť čo najviac čísel. A k čemu? Tam pozor. Asi hej. Hej, máš shift. Nie. Len tu nechoď.
kámo, ty jsi dobrý. No hej, ale tak za chvíľku chcípnem, lebo ja sa extrémne, ale že extrémne bojím. Prosím, nechoď sem. Ahoj. A ona je jak silná? No na jednej z nich. A jak to vypadá, když přijdeš? No jumpscare, prostě normální jumpscare. Kámo, ty to dáš. No doufám. Kámo, dejte tu odběr, aby to dokázal. Hvězdička. Teďka musíš najít hvězdičku, nebo co? A ty už jsi tu asi nikdy byl, ne? To tak vypadá. Ale jak to můžeš najít mezi všem prostě? No lebo ta knížka má mesiaček na sebe. No jo, ale to jako je skoro nemožné najít. No hej, tak já už mám nevím koľko čísel. Sem 7, nechod. 5, 6, 2. Hej, ale ukáž. Takže trojholníček, to je 5, 7, 5, 7, 6, 2, ještě potřebujem 5 uholník. Já vidím! A potom to vyhraješ. No, môžem. Je dosť veľká šanca. Je to neviem, 5 uholník do prkínka. No ale to nevadí. No, akože, nevadí to, ale... Pod tlakem to je. Pod veľkým tlakem. Ty to nehráš. Ty vole. Prosím. Ne, do prčíc. No jak to, že ti nejde? Nikde. A ta příšera má nějaký místa, kde nemůže chodit? Neviem, to neviem asi. To asi ne. Tam jsou nějaké divné knížky. Pozor. Asi tak, že za tie sedačky podľa mňa nemôže. Ak môže, tak mi to napíšte do komentárov, lebo ja absolútne sa v tomto nevyznám. No akože trochu hej, ale... Kámo. Prosím, ty to dokážeš. Kamo, ja som sa ukľudniť. Je to iba hra. Hej. Ktorú som chcel dohrať už asi rok. Teda tento level už asi rok. Tento level je tak těžký. Prosím. Kde je? Kámo, kde je? Tam. Tu asi by mala ísť. Ne, nemala.
to můžeš udělat, ne? Nie, lebo mne treba takýto tvar. A ja tu mám taký. Ja to mám 6 uholník a potrebujem 5 uholník. Dobrý. No, tak to bolo tesné. Brosky, tohle by si zasloužil odběr. Hej, kamo, ja mám infarkt. A kdo by ho neměl? No tak ten, kto to nehrá. Mám budík. Ten položíme. Uvidíš kde. Sem. Semka. Nie, to sa skrývam. Kamo, keby som to položil sem, tak by som tu uvoľnil cestu. Ja to dám pekne krásne. Prosím, teraz zazvol. Ale kde je ta knížka? Kamo, tu nemôže ísť, či? Mám hloubky, který jim za chvilku šcipne nějaký ptáček. Pozri sa, ja som tu urobil miestečko, kde nemôže ísť. Kamo, a keby som to teraz nekomentoval, to preto strašne sústredím. No, vlastne ja to nekomentujem vôbec. Ne, já to když tak budu komentovat za tebe. No komentuj to ty, lebo ja nechcem. Tak prostě, kámo, přijďte mu palce a dejte tu odběr. Kámo, to možná bude 5úhelník. Prosím. Dobre, to môže ísť, ale nevodí sa tu. Dobre, Xko, s tím nemůžeš nic udělat, ne? Kámo, já jdu za mnou. Přijďte mu palce, kámo, pojďme, kámo, pojďme. Ale Míšo, neodchádzaj odtade. Kámo, ale komentuj to, lebo to bude nuda. Míšo může jít, ale já tady zůstanu, já nosím prostě. On chtěl už jít domů. Říkal. Nebá? Ale, kámo, ja som chcela, aby tu ešte zostal chvíľku, aby sme dotočili a ešte sa na tým chvíľku hrali. Hej, ale tak aspoň se budeš soustředit. Kámo, ale tohle určitě nedáme pro malé děti. Určitě. Kámo, však doska vôbec, no akože tá prvá časť bola pre malé deti, ale tá druhá, no ďalšie nebudú. Lebo čím ďalej, tým to bude akože strašidelnejšie, lebo budeme sa viac... Kámo, prošli za ním. Nie, ja idem do... Prosím! On je rychlejší než ty. Čak,
Ja shiftujem. A kdyby si nešiftoval? Tak istý. No o trochu rýchlejší. Ale akože keď beží, teraz je normálne ako ja. A potom to všetko som našiel ja. A si vlastne v ktorej miestnosti chcípol? 38. Vlastne na síka. Ale tak sík je aspoň lepší než tento. Jo, ne, je to ten tvar. Je, hej, pětiúhelník. To je pětiúhelník. Teraz sa už len dostať hore. Aha, já jsem si myslela, že je to tam. První bude ten, potom bude čtverec, potom bude kroužek, potom bude hvězdička, potom pětiúhelník. Pojď. Tak zober nejaký papier, aby sme si to zapísali. Dobře. Brosky. Som schovaný. No a pozri sa. Ideme si to zapísať, takže. 1, štvorček je druhý. Ukáž. Počkej. Ne, ty hraj. Počkej. Já zapisujem. Nie, počkaj, však aj tak stojím. Aj tak sa schovávam. Kámo, to je můj dobrý způsob, to je. No hej, ale potom to musíš. Tak jakože... Tečka. To je taký obrátený domček. Ale tak když je poslední, tak já se budeme vědět, že? A ty, když jsi byl v té 50, tak kam jsi dostal? Našel tě? Takže na ty. Čtverec. 5. Prosím mě. Kontroluj ma. Dobře. 5. Takže štvorček je 7. Kruh je 6. Hviezdička je 2. Kontroluj. Prosím mě. Dělej. Počkaj. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A běž. Je to tam! Je to tam! Já jsem už myslel, že ma chytil. Je to tam, brosky. Kámo, tohle by si zasloužilo odběr, bro. Konečně. Já jdu za Míšem a za Patrikem. Patrikem? Čekej, on se tady donesl kámoše. Takže Míšo si zobral kámoše? Kamo ľudia, dali sme to. Toto bude asi strašne dlhé videjko. Mati, môžeš presať to, že máš kamarátov? Ale... Ktorí odchádzajú a ty nič nerobíš len náš. Daj tichšie, prosím. Kámo, dáváš to dobře? To
brosky, ale už jsi trošku v pohodě, ne? Právě, že teda se oveľa viac ľakám. Kam ja som sa na neho podíval. Vieš čo, ja na to kašlem. Však žádný světlo nebyly. Kamo, pre toto video je to asi všetko. Tak Čauky. asi natočíme shot, kde sme skončili a do ďalšieho videjka. Čus, čus. Čauky.